Označil byste se za workoholika a proč? To rozhodně ne. Z principu kněz je ten, který slouží lidem, takže vlastně k službám lidem. Jak moc při kázáních improvizujete? To se moc nedá, protože na jedné straně spolupracujeme s Božím milostem, na druhé straně máme ten mozek, aby jsme to dělali pro lidi. Co o vás nikdo neví? To je těžká otázka, na kterou také neumím odpovědět. Možná to, co jsem zažíval v rodině v dětství. V jaké zemi byste se nejraději potápěl a proč? Myslím si, že by mě lákala nějaká vzdálenost, kde jsem nikdy nebyl, třeba Mikronézie. Na jaké aktivity, které máte rád, vám vůbec nezbývá čas? Rád lyžuji a teď poslední dobou je to dost omezeno. Čeho si nejvíce ceníte na svých farnicích? Upřímnosti a služby v církvi a pomoci. Co si myslíte o bitcoinech a investoval byste do nich? To rozhodně ne, protože si myslím, že je to spekulace a spekulace není zaplacenou práci, ale přemýšlením, jak vydělat na někým, kdo vlastně tomu nerozumí. Studoval jste ve Vatikánu. Co na tom bylo nejlepší? Poznávat církev obecnou v celém světě. Tam totiž byli lidé z celého světa, které také studovali a té jejich kultury a tradice byly velmi zajímavé. Cítíte se více jako Čech nebo Polák? Tak obojí, protože jsem český kněz, ale občan český a polský. Řekl bych, že půl srdce zůstalo v Polsku a půl je tady v Čechách. Jakou vlastnost máte na českých lidech nejraději? Asi bych řekl, že to pohodlí, které máte ve svém životě, že umíte si udělat čas a že máte té svoje chalupy, na které rádi jezdíte. Nejúžasnější věc na Vánocích z pohledu víry? Naděje, že všichni jednou dostaneme možnost rozhodnout se, chceme do nebe nebo nikoliv. Porušil jste někdy desatero? To každý den porušuji, ono to je dost složitý, ale snažím se jen ty malé hříšky. Čím byste chtěl být, kdybyste nebyl knězem? Asi bych se vrátil k původnímu povolání, já jsem totiž automechanik a řidič kamionu. Čeho si na víře nejvíce ceníte? Toho, že víra je pro nás budoucnosti, která nás teprve čeká a toho, co nás překvápí. Na co byste se zeptal vy mě? Jak dokážete zprostředkovávat zprávy objektivně? Musím opravdu od toho odstoupit, to musí tam zůstat rozum, ale ta duše musí jít stranou.